ustoupili od našich běžných zahajování jarních trhů, protože vždycky byly ke slovu přizvány tradice regionální, to znamená okolí Tišnova, Morava a podobně. A protože v Tišnově byly i Keltové, tak jsme se letos rozhodli zahájit keltskými obřady. Jsme tady k tomuto keltskému tématu vlastně přistoupili proto, jednak je to teda velice zajímavé téma, historické i ezoterické, dejme tomu. A navíc Keltové v Tišnově byli, pozůstatky po nich se nacházely vlastně v oblasti mezi Dolním náměstím a Mlýnskou ulicí. Je to zhruba v místech, kde nyní se staví obchodní dům Tesco. Víme, dejme tomu, jak to probíhá v Irsku, jak to probíhá ve Skotsku, jsou známé velské tradice. A tak jsme malinko tomu přizpůsobili i ty tradice, které jsme se pokusili jaksi tak obnovit. Že bychom věděli, jak to přesně tady za těch keltských dob bylo a jaké tradice měli, tak to nevíme. Má to plody, potom červený, sladoučky a vyplivuje se z toho. Podívej na ty lístečky. Řešinka, no. A co pak bude v rantišku tohle? V nedávné době byl zřízená taková atrapa kromlechu, to je kamenná kruhová taková stavba, takový posvátný kruh na Tišnovské hoře Tlucanina. A i kvůli tomu jedno z těch zastavení v tom obřadu byl posvátný kamenný kruh. Dej nám ukryt se v posvátném kruhu, kam pevné kameny nevpustí zlo, kde se pevně opřeme o zemi a pocítíme dech otců našich otců. Keltové samozřejmě otvírali jaro tak, jako ve všech jiných zemích, otvíráním vody s důrazem na její léčivou schopnost, takže další místo k zastavení byla studna anebo pramen. Keltové vlastně jsou takovými vyznavači nebo byli vyznavači stromů, mají dokonce stromový horoskop, taky se tam na náměstí potom věštilo a lidem se podávali věštby vzhledem teda k tomu, do jaké části toho stromového horoskopu keltského patří. Že budeš mladá a krásná až do vysokého věku. Všechna tato tři stanoviště měla svůj takový speciální program, speciální tanec, speciální recitace, tak jak jsme si představovali, jak by to možná mohlo probíhat, dejme tomu v takovém třetím století před naším letopočtem. Ať je požehnán měsíc síly v plném rozkvětu slávy, ať mě naplní jeho energie a blaženství v tomto posvátném čase, kdy na mě jeho světlo svítí. Máme štěstí, že v Tišnově tančí soubor Éry, který se zabývá irským tancem, tak oni se toho chopili a přizpůsobili tanec, zjednodušili ho a přizpůsobili ho nějakým těm keltským možnostem. Studium historické nám i osvětluje, co takoví staří Keltové na sobě nosili, čím se zdobili, jaké barvy měli rádi, jaké vzory měli rádi a jakým způsobem tedy vystupovali na veřejnosti, i dokonce jaké účesy měli, jak se líčili a podobně. Tak toho jsme se snažili využít samozřejmě ve stylizované podobě. června 11. letní slavnostní budou zahájeny takzvané pravidelné tišnovské trhy.
kdy se vlastně každým týdnem budou scházet vlastně trhovci. Já bych chtěla 10 salát. Nejlepší salát, Pia se jmenuje. V současné době už máme do konce června zarezervované všechny ty naše stánky, které vlastní město. A ti, co mají zájem o ten stánek, tak jsou nuceni buď si přijít vlastní stolek, anebo vlastní stánek. Takže na ty klasické trhy, když nepočítám ty, co jsou s programem, se běžně přihlašuje kolem 20 prodejců. To asi dojde možná na ty kousky ty rolády. Na ty rolády, dobře, to nepočítáme. V poslední době vlastně se namnožily takové ty šperky, různě upravované textily, ať již batikované nebo různě vyšívané. A to je to, co bychom chtěli trošku na těch trzích redukovat, aby naopak byly posíleny ty cukrářské výrobky, sýry, ta zelenina nebo výpěstky zahradnické, anebo přebytky zahrádek.